A to, co vidíte přímo za mnou, je naše základní škola u tenisu v Přerově, kterou vás za chvíli provedeme. Čau, já jsem Verča. Já a všichni členové našeho týmu vám představíme důležité prostory naší školy. A abychom to všechno stihli, tak už musíme vyrazit. Tak račte dál. Ahoj, já jsem Miriam, provedu vás učebnou fyziky. Právě tady se konala většina našich misí. Zde se odehrálo vše podstatné a dá se říci, že jsme tu měli takovou naší hlavní základnu. Na naší hlavní základně jsme trénovali postřeh, povídali si o životosprávě a skládali pucle v lyžařských rukavicích. Nesmíme opomenout ani zážitky z výroby skafandru, vlajek a našeho deníku. Teď se zrovna nacházíme v jedné z našich počítačových učeben. Na těchto počítačích jsme vyhledávali potřebné informace a obrázky k našim projektům. Máme dvě moderně vybavené počítačové učebny. A k našemu vzdělávání používáme pouze svobodný a volně dostupný software. Ahoj, já jsem Kristýna a dostala jsem za úkol vám představit naši jídelnu. Tady stojíme 25 metrů vzadu, kde nás předbíhají všichni učitelé. Máme moc šikovné kuchařky, které nám přímo dobře vařily, abychom měli dostatek sil při plnění naší misí. Dobrou chuť! Já jsem jmenuji Tom a předvedu vám naši gymnastickou halu, kterou jsme vybudovali za podpory Olomouckého kraje. Všechny aktivity a testy jsme dělali v těchto prostorách. V malé a velké tělocvičně jsme plnili různé fyzické testy. Například skoky na měsíc, napodobování medvědu a krabu, či jiné mise a úkoly. Kromě našich prostor jsme pro jednu misi využili i lezecké stěny v nedalekém base campu.